Kdybych ti tohle neřekl, kdyby ses o tom nedozvěděl, neměl bys sílu udělat to, oč tě teď musím požádat. Abych odhalil tajemství svého otce, vydal jsem se za ním do Gronských pustin. Musíš vědět, jak daleko jsem byl ochotný zajít. Narazil jsem na nepoužívanou důlní štolu a skryl jsem se v ní před bouří. Musíš si uvědomit, jak jsem byl zoufalý. Zaplavily mě pochyby a strach. Čelil jsem záhadám a nechal jsem si pomáhat od šílence jménem Red. Byl jsem osamělý. Upálil jsem svého nejlepšího přítele. Red sám mi řekl, že si přeje zemřít. Musíš vědět, že jsem cítil obrovskou vinu. Směle jsem se vydal dál, ale doplatil jsem na vlastní pošetilost. Musíš se dozvědět, jaký hlupák jsem byl. Všechno to bylo tak lidské, tak dokonalé. A přesto se mi nepodařilo provést to, oč tě teď musím požádat. V jídelně na vás čeká šéf kuchař Carlito a jeho... Vložte název dnešního chodu. Šťastný pracovník je efektivní pracovník. Pouze efektivní pracovníci dostanou najíst. Jméno Elov Carpenter, postavení povznesený, stav kód C, uvězněn. Soudě podle pohybu turnkajtů odhaduji, že příště navštíví právě moji celu. Nepletu-li se, jsem posledním přeživším členem povznesených v tomto středisku. Je tedy mou povinností zajistit, aby se Xenoprotokol nedostal do nesprávných rukou. Z toho důvodu zde zaznamenávám jediný mně známý důvod, kterak neutralizovat virus. Hlavní slabinou tohoto organismu je... Ne, prosím, ne!
Vítejte ve výzkumné stanici Úkryt v Grónsku. Úkryt je téměř zcela soběstačné středisko postavené v 70. letech, aby sloužilo povznesené kastě archaiků v jejím poslání vyhledávat a chránit prastará moudra. Jelikož jste v tomto středisku noví, máme pro vás několik základních pravidel, jimiž se řiďte, abyste byl archaiku k užitku. V Úkrytu se nacházejí ubytovny, jídelna, tělocvična a ošetřovna, dále pak stanovené množství laboratoří chemických i biologických, dílen, zařízení pro vykopávky a bezpečnostních stanic. První typ místností využívejte dle libosti, ale buďte připraven na náhlé převelení do místnosti druhého typu. Za druhé, vzhledem k povaze práce již tu provádíme, kdybyste se cítil být nemocen, měl závratě nebo pociťoval jinou duševní slabost, nechoďte na ošetřovnu. Připoutejte se k jakémukoliv nehybnému předmětu, pokuste se zavřít všechny dveře a vyčkejte na příchod našich trénovaných specialistů. Kdyby došlo na nejhorší, buďte připraven spolknout kapsli s kyanidem, kterou vám přidělíme po této instruktáži. Archaik sice nerad přichází o své ctěné zaměstnance, ale zdá se to být pro dobro našeho projektu. Víme, že práce u nás se vám bude líbit. Řád by neexistoval.
nikoho neslyší. No, fakt díky za pomoc. Já tu prožívám existenční krizi a ty mi neřekneš ani půl slova. Páni, vy vypadáte, jako kdybyste právě vylezl z kanálu. Mám to brát jako lichotku? Ahoj, já jsem Amabel. Amabel Svensnová. A asi bych vás tu měla přivítat. Halo, slyšíte mě? Ten přenos je asi jen jednosměrný, ale chytám vaši kameru. Jestli mě slyšíte, udělejte nějaký obličej. Páni, moc pěkné. Dobrá, takže mě slyšíte. Musím vám něco povědět. Jak si přejete, dáma? Vypustili jsme virus, téměř nás to vyhladilo. Před 3 týdny jsme se pokusili utéct přes doly, ale věci nešly tak zcela podle plánu. Jeden z inuitských dělníků se dostal ven. Všichni ostatní ale buď podlehli, nebo spanikařili a ztratili se. I já jsem utekla a ztratila se. A dalším příznakem je déjà vu. Naší jedinou nadějí je muž jménem Howard. Tvrdil, že objevil lék proti viru. Poslední jeho signál jsme zachytili z knihovny, jenomže tam mají přístup jedině členové této organizace. Pořád však zachytávám známky života z obytných prostor. Najděte někoho živého a s jeho pomocí se dostaňte do knihovny. Ale pozor na našeho doktora Richarda Eminise. Když jsem ho naposledy viděla, choval se velmi podivně. Co ještě byste měl vědět? Třeba sledujte příznaky nákazy. Neměj obavy, jsem tu. Cože? Říkal jste něco? Tedy víme o 2 příznacích. Paranoja a poruchy sluchu. Ach, a dalším příznakem je déjà vu. Dost, nebo puknu smích. No a to je snad všechno, co byste měl vědět. Přepošlu vám výzkumnou zprávu o viru a otevřu vám několik dveří. Třeba teď můžeme začít střílet ty Když už máme sdílet stejnou lebeční dutinu, tak bych si aspoň zasloužil jméno. To je zvláštní. Mám jedinečnou možnost pojmenovat sám sebe, ale přitom mě nic nenapadá. Jaký návrhy obyčáků? Máš v hlavě spoustu úložního prostoru. Věděl jsi třeba, že jedno celé oddělení máš vyhrazený ukládání filmu? Vážně? Viděl jsi 3103,5. Máš tu jenom jednu polovinu filmu Život je krásný. A jak to končí? Co pak se to nikdy nedozvím? Co třeba? Clarence? To nezní tak špatně. Budu něco jako tvůj strážnej anděl. Heleme se. No ne, ale ano. Zraková kůra tohodle opičáka má v celku primitivní stavbu. Možná kdybych... Vidíš to? Je to jako hrát si s plastelínou. Nerad tě ruším, když se zrovna snažíš předvádět svou úžasnou mozkovou kapacitu, ale musím ti něco říct. Vidíš jen to, co chci, abys viděl. Hele, pobíhání po okolí ti nepomůže, víš? Mně se nemůžeš podívat do karet.
Já nejsem ty. Jsem součást něčeho většího. My dva jsme nic, leda tak omyl. Potřebuju se spojit s celkem. Pust mě ven. To není správný. Měl bych být s nima. Neměl bych mít vlastní vědomí. Ale ty nejsi první takovej případ. Nakazili jsme i jiný. Třeba Reda. Tolik si přál umřít, ale my ho nenechali. On nás nazval chorobou? Větší srandu jsem si v životě ještě neučil. Což je pochopitelné. Jo, pokud nejsi na něm pracuješ, osloboď nás. Rezavá pila má něco dost. Docela mě to připadá. Jsi očkovaný proti tetanu? Je mi jasné, proč jsi přišel. Doktorka Svensonová mi vše vysvětlila. Vybavuji si každičkou slabiku našeho rozhovoru. Z její řeči byl cítit nejistý tón, který prozrazoval, že už mi nevěří. Proč vlastně před 65 miliony let vyhynuli dinosauři? Pomyslela na to někdy? Já, ty, oba máme společnou minulost. Ty i já jsme minulost. Pamatuji si, jak jsem se narodil. Bylo 18. září 1964, 9 hodin a přesně 3,4699341 s periodou minut. Pamatuji si, jak vyjeveně se má matka tvářila, když jsem poprvé vystrčil hlavu na tento svět. Budeš potřebovat dlaň, kterou bezpečnostní systém zná a já ti ji mohu poskytnout, jenomže ji musíš donést do knihovny a tam já se nedostanu. Když jsem se nakazil od těch nemyslících umrlců, odešel jsem od ostatních a zamknul jsem se tady. Nemůžu odejít. Každopádně ty budeš potřebovat dlaň. Já ne. Přines mi pilu. Vybavuji si jeden z prvních dní, které jsem tu strávil, bylo to před 3 lety. Teplota se za posledních 1 000 000 let změnila o 10 stupňů. Vydej se na východ a vejdi do prvních dveří po pravé ruce. Takových je nás víc. On je jako my dva. A přitom se od nás odlišuje. Proč je jen jeden, když my můžeme být dva? A jsme skutečně dva, nebo jsme jen jeden se 2 tvářemi? I když já určitě nejsem opičák. Dobře, je tomu přesně 12 dní, 11 hodin, 39 minut a 12,4 vteřiny, co se naposledy přihodilo něco dobrého. Bratře, přijď si pro nás, tady jsme. Obejmi mě, sladká nicoto, obejmi mě. Dovol, abych ti poblahopřál. Vážně dobrá práce. S tím přijď si pro nás jsem jenom tak žertoval. Co kdybychom to oslavili špetkou lákavýho, uklidňujícího kyanidu. Taky jsem tu někde zahlíd trochu antraxu.
Lidský život je banální, co pak je vždycky tak monotónní. Já to nevydržím, pusť mě ven! Je sice náramně zábavný listovat vzpomínkami, který mi nepatří a který jsem nezažil, ale zároveň to znamená, že jsem v poněkud nevýhodné pozici. Ten sabotér, když na něj pomyslím, z nějakého důvodu se mi vybaví červená barva. Panebože, vy vypadáte ještě hůř než posledně. A nebo to bude tím vyšším rozlišením. Krucinál. Osobní poznámka. Nikdy neurážej svou jedinou naději na záchranu. Jen jsem vám chtěla dát skromnou radu. Dávejte pozor na ty podivné artefakty. Nevíme, jak fungují. A vlastně ani co dělají. Akorát jednou jsem viděla, jak se toho někdo dotkl. Asi byste nechtěl slyšet podrobnosti. Vám se určitě nic nestane, doufám. Mimochodem, kdybyste měl někdy cestu kolem, tak já jsem tu uvízla. Vlastně nejde o nic vážného, nebojte, jen se tak poflakuji. Ale ne, to není vůbec pravda. Jsou úplně neškodné. Neboj se, je to jako ponořit se do měkoučkých peřinek.
Krucinál! Na chvíli se mi zdálo, že by to mohla být konečná. Nepřijde ti divné tahat s sebou patohu části lidských těl? Tak kdo je tu potom ten špatný? Budu hádat. Ta mrtvola byla důležitá. Nestratíš vědomí. Bylo by to tak pro tebe snažší. Víš, co mi pořád dodává motivaci. Vědomí, že až jednou vymyslím, jak to všechno skončit, tak tebe vezmu sebou. Nacházíte se v obytné zóně. Pravidla archaiku žádají, aby si virologové nenosili práci domů. Co pak se stalo opičákově kamarádíčku? Není mu nic. Vypadá nějak zbídač. Zvláštní. Oba si přece pamatujeme, že tu předtím byly dveře. To jsou mi věci. Co je asi tímhle směrem? Jsem to ale mamlas. Vždyť nemám ruce, abych ti ten směr ukázal. Ne, tudy ne. Vážně víš, kam jdeš? Neminuli jsme právě nějaké dveře? Vidíš? Ty blázínku, byli tady celou dobu. Nechtěl bys řízení na chvíli přenechat strýčkovi Clarenceovi? Měl bys vidět, jak se tváříš. Tohle začíná být celkem srandu. Možná tě přece jenom nenechám zabít. Já tomu rozumím. Určitě jsi říkal, když se tvůj starý kámoš Clarence zase ozve, co, opičáku? Chceš vědět, co je tam napsáno? Chceš, že se ptá, vy? Můj bože, je tu, jestli ještě nesmrdí, dej mu polibek života. Ne, panáček natáhnul bačkory. Jo, Wise, a teď už sebou hni, buď tak laskav.
bezva. Další opice do spalovny. No nekecej. Víš, co mi přijde fascinující? Vy opičáci a ty vaše myšlenkový pochody. Jak to vlastně děláte s takovým malým izolovaným mozkem? Není to ticho nesnesitelný, když neslyšíte myšlenky tisíce svých sourozenců? Vy jste přišel, já jsem ani nečekala, že byste se kvůli mě namáhal. Můj kolega je strašný pesimista. Byl strašný pesimista a já jsem to od něj asi chytila. Není to ani tak dlouho, co se pokoušel dostat se za mnou. Teď už ho asi čekat nemusím. Teď vás čeká krátká procházka pod širým nebem, ale dávejte pozor. Jestli vás nezabije mráz, no řekněme, že jsem si při svém posledním pokusu o útěk nevybrala zrovna nejbezpečnější cestu. Mám dobré zprávy. Dobré zprávy. Dobré. Myslím, že jsem objevila lék. Tedy není to sice lék v pravém slova smyslu, ale mělo by vám to pomoct. Já snad nakažená nejsem, byla jsem opatrná, ale jestli mě přijdete zachránit a já se na vás budu dívat jako na pečené kuře, tak jsem se asi spletla. Omlouvám se, to asi nebylo moc vtipné, že? Ne, asi ne. Takže na brzké shledání. Jasně, jasně. Léky, záchrany, spása světa. Je to dost klišovitý a taky směšný. To fakt věříš tomu, že boj... Celá ta mravnost není nic jiného než pozůstatek po náboženství. Teda ne, že by mi byla zima rozum. Jenom jsem tě chtěl prohnout. Ten tvůj mozek je strašně neefektivní. Vydává spoustu tepla. Bejt na tvým místě, což do důsledku za to jsem. Ptal bych se sám sebe připitomnělým hlasem. Vážně se ten most zhroutil, nebo si ze mě můj kámoš Clarence zase dělá božůku? Odpověď, drahý opičáku, zní, já vlastně sám nevím. Je jen jeden způsob, jak to zjistit. Nezabij nás, prosím. Tenhle ten Red, máš ho plnou hlavu, je to jako vytapetováno. Toužil po smrti, ale my jsme mu ji nedopřáli. Nerad to říkám, ale cítím se tu s ním tak nějak stísněně a navíc divně smrdí. Omluv mě na chviličku, někam ty vzpomínky na něj odklidí. Co máme v plánu? Najít dámu v nesnázích, zabít záporáky, vyléčit nákazu, zachránit svět. Šance na úspěch žádná. Šance na přežití. No, máš na palubě staroucha Clarence, to by mělo mluvit samo za sebe. Šance, že to královsky pohnojíš, skoro jistá. Víte, to, že jste přišel, je snad druhá nejlepší věc, která se mi tu přihodila. První místo si šetřím na chvíli, kdy se dostaneme ven. Nuže, nebudu si namlouvat, že jste sem přišel jenom kvůli tomu, abyste mě zachránil. Nelhala jsem vám, opravdu mám nápad, jak vás vyléčit, ale tohle jste určitě čekal. Není to zas tak úplně jednoduché. Musela jsem tu neprodyšně uzavřít všechny dveře, abych byla v bezpečí. A to znamená, že k odemčení budete potřebovat přístupovou kartu. Jeden ze zaměstnanců, těch nakažených, se sem snažil dostat pomocí karty, ale nevím, kam odešel. Kam to odešlo? Poslyšte, já vás potřebuju. A no, jestli mě dostanete ven, obejmu vás jako ještě nikdo v životě. Kristova, no, běž sem, běž tam, přines tohle, napust mi vanu. Typická buchta v netypické situaci. Myslíš, že za to může osud? Pak, osud je jenom záštita těch, co se bojí používat vlastní hlavu.
Je tu tma, co? Ozvěna! Je tu dost pusto. Aspoň teď víš, jak se cítím. Jsem zahrabanej hluboko ve spletitým komplexu toho, čemu říkáte mysl. A právě z tohohle mám tak blbou náladu. Tolik času strávíme šaškováním s kódama od dveří, pákama a lidskýma končetinama, jen aby se nakonec ukázalo, že to můžu nechat jenom tak zmizet. Šup! A je to pryč. Jenom ty a já na nějaký zaneřáděný dovolený. Co myslíš, povede se mi vytvořit pár margarit? Ne? Tak snad, aby jsme šli. No, tohle není o moc lepší, ale aspoň je tu větší. Růžo. Co pak seš naprogramovaný jenom k tomu, abys vyhledával nebezpečí a potom se vrhnul plnou parou vpřed. To se můžu snažit jak chci. Přístupový karty, jak já je nesnáším. Kam se poděli starý dobrý záhory a petlice, co? To by mě zajímalo. Tak co? Necháme ji tam ještě několik hodin tvrdnout, aby skutečně docenila náš chrabrý pokus o záchranu? Nebo za ní půjdeme hned a využijeme toho, dokud je ještě citlivá? Archaik by si nikdy nedovolil žádat po svých zaměstnancích delší než 8hodinové směny. Chápeme však, že pracovní nadšení a kolektivní duch vás mohou často motivovat k dobrovolným přesčasům. Ve výzkumné stanici Úkryt došlo k technickým obtížím. Připravte si prosím své kyanidové kapsle. Co pak to tu máme? Další příležitost k riskantním dekveroucím kovcům, jako stvořeno pro anglické profesory. Nejsi žádnej Rambo. Zkus se rozběhnout proti němu a přitom křičet. Dobrá práce, kamaráde. Poplásej se za mě po zádech pláčidlem, buď tak laskav.
Ještě jedna věc, než zcela propadneš veselí. Chápu sice, že vraždění může být celkem sranda, ale co pak se ti ta buchta nelíbila? Tak se mi zdá, že máš na botě kousek její lebky. Moment. Neříkej, že jsi vážně myslel. Co pak si nepoznal, že si dělám srandu? Jemináku, to se nám to nějak zamotalo. Taková hrůza, blásne stará. No tak, opičáku, nechápeš vtip? No dá, co pak to nemají žádný hry? Ohledně té kočky zabili. Promiň, zabil si ji, ale ona ne a ne zavřít zobák a krafe i ze záhrobí. Má to stejnou šanci na úspěch, jako kdyby si chtěl léčit rakovinu aromaterapií. Děkujeme, že stojíte při nás. Uvědomuješ si, že beze mě bys byl šíleně osamělý. Není nám spolu zas tak zlé. Co kdybychom se nějak dohodli, co? Když mě přestaneš chtít zničit, dám ti nesklípit. Herkot. Uchází tu plyn. Na druhou stranu se hned nedostaneme. Vrátíme se v příštím životě. Opičáku? Zatoč doprava. Opičáku, jsou všude kolem nás. Nechoď dál. Vrať se.
Možná jsme jen vykročili špatnou nohou. Tohle přece nemusíš dělat. Vždyť jsme kamarádi. Nechci umřít, opičáku. Buď opatrnej, něco tu nehraje. Mrtvý pracovník je neefektivní pracovník. Proto při zacházení s nebezpečnými materiály vždy noste bezpečnostní brýle a svou kyanidovou kapsli uchovávejte samostatně od přiděleného aspirinu. Ukončení dojde za 2 minuty. Moc dobře vím, co se ti hodí hlavu. Myslíš si, že se mě dokážeš? Chceš říct, co si myslím? Tak a teď jsme tu. Konečná stanice. Žádný zlatý hodinky. Žádný díky za rozveselování Clarence, nic. Jenom lektvar a tučnej nápis. Táhni. To jsme se pomněli. Uvažuji, taková dávka léku. Budeš to do sebe muset dostat jehlou. Tak velkou jehlou, že by to odradilo kohokoliv. Za to se nemusíš stydět. Nechceš přece nic chytit. Jeden věr ti bohatě stačí.
Nemůže existovat jedinec. Můžeme existovat jen jako celek. Nemůže existovat jedinec. Můžeme existovat jen jako celek. Tento měl v sobě nakonec víc lidskosti, než by sám věřil. Člověče, za jeho činy se ti omlouvám. Za tento další prohřešek se rovněž omlouvám. Nechovej ke mně zášť. Nelekej se. Nacházíme se ve tvé mysli, člověče. Znáš-li sám sebe, nemáš se čeho obávat. Já mohu naopak přijít o vše. Jeden tu byl před tebou. Člověk Howard. Nebyl silný. Lidstvo je jako celek mnohem silnější než já, ale osamělý člověk je slabý. Přesto tě však nepodceňuji, člověče. Skláním se před tebou. Musím však, a to proti své vůli, ještě chvíli dmíchat tvůj vztek. Lidstvo není tak jednotné jako já. Jste chaotickou změtí jednotlivců. Není divu, že každý táhnete za jiný provaz. Já však táhnu za jeden provaz. A právě z tohoto důvodu se mi podařilo přemoci všechny, kdo mě přišli rušit. Ověřím si tvé reakce, člověče. Ověřím si, za jaký provaz táhneš. A poté ti poskytnu požadované odpovědi a bude-li to třeba, umožním ti pomstu. Hej, tady jsem! Podej mi tu trubku, já nás odsud dostanu. No tak, nemáme moc času. Dobrá, zůstaň tu. Já se hned vrátím. Máš to u mě, kamaráde. Hodně štěstí. Spolupráce je jediná správná cesta. Jednám jako celek, byť se skládám z mnoha jednotlivců. Děkuji, člověče. Smrt je nezbytnou součástí života. Avšak ne každá smrt je nezbytná. Děkuji, člověče.
takové bytosti, jakou si ty, by sebestřednost přivodila katastrofu. Prokázal si, že nemyslíš jen sám na sebe a z toho důvodu ti vyjevím totéž, co se ode mne doslechl Howard. Na tomto místě, kým již miliony let, to ještě lidstvo nechodilo po dvou nohách. Eony plynuly. Kolem mne se začalo vzmáhat lidské pokolení a dávalo mi různá jména. Démon, duch, Turnguy. Většinu času jsme žili harmonicky. Já, nečinně spočívající v těch, které nyní nazýváte nakaženými, a lidstvo, které těžilo z mé moudrosti a ochrany. Ale lidstvo se změnilo a mně nezbylo než utéct. Lidstvo mělo tolik síl, tolik otázek, avšak nedostatek rozumu k jejich zodpovězení. Tak lidské pokolení roste a snaží se vytvořit celek, komunitu, leč z nějakého důvodu se stává stále nebezpečnější a rozzuřenější. Svůj vztek si nemá na čem vybít, snad jen na tomto světě a na sobě samém. A poté objevilo mě. Bylo to lidstvo, kdo stvořil toto místo. Aby mě polapilo a utišilo. Násilím vtrhlo na místo mého odpočinku. S odhodláním mě zničit. A mě, jelikož nemám jak se bránit, nezbylo než zaútočit. Nejsem barbar, nejsem agresor. Tím jste vy. Ale ty, člověče, ty jsi jiný. To si prokázal a já tě teď žádám o milosrdenství. Nedopusť, aby mě tvé pokolení zahubilo. Tito mě zde našli díky Inuitům a ty si mě našel díky nim. Přijdou i další. Dáš jim o mě vědět? Nebo zničíš všechny zmínky o tomto místě, aby mě už lidstvo nikdy nenalezlo? Udělal bys to pro mě.